Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa, no a dnešní video bude bitch. Musíte být trošku obezřetnější, co se týče mě, páč já vůbec nenatáčím kecací videa a nic takového prostě. No každopádně dneska tu budou moji oblíbení LPS. Ke každému tady tomu LPS mám nějaký zvláštní feeling, takže jestli mi chcete psát něco typu Ježiš Kriste. Po nikom se neopičím, každý natáčí, no pomalu každý natáčí svou sbírku nebo oblíbený pečopáchy, takže je zase chill. A žádného z nich nevyměňuju. Tak než se tady zase zblázním, tak můžeme jít asi na to. Jako první adepty tady máme psy a můžeme začít rovnou touhle koulí, kterou už mám fakt strašně dlouho a miluju ji prostě úplně. Jako další máme dogy. Tady ta je moje úplně oblíbená, prostě barvy, všechno, očička, úplně skvělý, miluji. Ten ňufánek, miminko. Pak tu máme tuhle dogu, kterou naprosto miluju. Úplně mám k ní takový citový vztah. Dál tu máme tuhle dogu, se kterou bude asi většina kecacích videí, naprosto ji miluju. A ano. A jako poslední dvě dogy tady mám tyhle dvě, které nejsou jakoby úplně number one, ale chápeme se. Mají obě dvě přimalované oči a myslím, že to vypadá mnohem líp než originál, ale tak kdo ví, třeba to ani není hezký, já nevím. No. A vlastně ještě jedno miminko, který se sem vloudilo, tak to je tato doga. A má taky přemalovaný oči, má je takový úplně červeno, hnědý a budu to předělávat, ale mnohem více mi líbí s tmavýma očima. Vždyť je to vládkyně ohně. Jako další tady máme tohodle, toho mám už asi 7 let a hrozně mi přirostl k srdci. Připadá mi hrozně roztomilej, je to holka, no. Princeznička. Jako další je tenhle, je to vlastně ta samá rasa a mám jenom tyhle dva a oba dva jsou moji oblíbení. Potom moji dva husky, no, myslím, že, ne, ježiši, nejsou jediný, ale to nevadí. David a Abby, no. Potom tahle čivava, mě se ztratila ve školce, když mi byly asi 4 roky. A teďka ji mám znovu, už ji teda mám asi 3 roky, jo, ale to nevadí. Je z východu, stejně jako tahle číča, ale ta tady zatím nemá co dělat. Potom tyhle dva psy, nevím přesně jaká je to rasa, myslím, že to je Jack Russell, ale to vůbec nevadí. Tenhle je takovej úplně basic a strašně se mi líbí a tenhle je zase takovej. Dále je tu tento pejsek, corgi, ve svojí zbroji, nebo jak to říct, tohle se dá samozřejmě vyndat, to je mečík, nebo spíš replika meče. A druhý corgi je tento. Jsou úplně odlišní od sebe prostě. Taková princezna, tohle prostě bojovnice, no. A mimochodem tahle je ze západu. A tahle bude asi ze severu, ale ještě nevím jistě. Jako další a můj úplně oblíbenou, strašně oblíbenou, máme tuhle čivavu. Bože. Sice moc neumí twerkovat, ale to vůbec nevadí. Bože, to je úplně největší láska tohle. Další, tady máme štěňátka miminka. Tenhle má uřízlý ouško, protože se mi to absolutně nelíbilo, jak to prostě měl, takhle nahoru, jak, no, něco. A tenhle, vážně, občas si pečopáky vybírám i podle toho, jak drží svoji hlavu. A jo. Jako další je tenhle druh huskyho a hrozně se mi líbí, vážně moc. Nemám k ní sice moc co říct, ani nemám moc dlouho, ale přirostla mi prostě k srdci a je fakt moc roztomilá. Jako další tady máme jednoho z mých 4 kokršpanělů, je to Jamie a prostě mi připomíná mě barevně i povahu, ale to nikomu neříkejte. Jako další tady máme letce, prostě mám rád ptáky. Potom tady máme tyhle krásné papoušky. Tenhle je chocholatej. No. A mám ho nejradši prostě. Tak. No, tohle je vládkyně jedné země, ale ještě uvidíme, já prostě všechno vždycky změním. Tenhle má zase křídílka jako Nanuk. Vždycky mám chuť na zmrzlinu, prostě je takovej letní. Jsou tady tyhle dva, jsou to savci jako letci. Ano, tenhle netopír
Miluju ho. Asi si nespomenu na jeho jméno. Sakra. A tahle týč to dá samozřejmě sundat, jako to nebudeme tady trpět takovýhle věci. A je nehorázně roztomilá. Poletucha. A poslední letce tady máme labutě. Tuhle, to je strašná bič jinak. A omlouvám se, že pořád říkám bič. Ale jak ji máme jinak popsat? A ještě tahle. No, ta je mimochodem z jihu, jako tyhle dvě, patří k sobě, ale tahle je z nich taková normální, no. Jako další tady máme Mazlíčky jako miminka. takhle máme kočičky. A z nich se mi nejvíc líbí tahle, protože je růžová, že jo? Potom zvířátka z mořského světa, u tady těch se upřímně vůbec nemůžu rozhodnout. Který je můj nejoblíbenější, prostě opravdu nemůžu. Nejde to. Potom ptáčky, tenhle bude asi můj nejoblíbenější, prostě miluju ho fakt jako už jenom to, jak má vyrobený tělo, je fakt roztomilý. Moc. Promiň. A ještě dva, který vlastně nikam nemůžu zařadit, že jo, tohle je ovečka, tohle je, no. Bitch. Je to prostě jakýsi druh housenky nebo cvrčka, nebo absolutně nemám tušení, co to je. A je to hezký, jmenuje se Fefe, tahle zatím nemá jméno, přestože už jí mám asi 3 roky taky prostě a furt nemám jméno. Dále tu máme plazy, tenhle dalo by se říct je z nich asi můj nejoblíbenější, ale pere se o první místo i s touhle. Jmenuje se Psyche a jo, je fakt roztomilá strašně moc. Jako další jsou tu plazy prostě, krokodýl, vyzbrojený samozřejmě a hadík, to je vlastně můj jediný had a hrozně si jich přeju víc těch hadů, třeba toho zeleného z té limitované edice a jo, miluju plazy prostě, je fakt moc, tyhle dva miluju. Ale no tak. A poslední plaz, prosím vás, neberte to vážně, já vím, že je to bezobratlý, ale však se plazí, tak pane bože. Tenhle šneček a vlastně jeho příbuzná je Pilna, vládkyně těch všech zemí. Je to obrovská vládkyně a prostě patří k sobě a fakt se mají rádi úplně. Tahle rybička je pro mě hrozně moc unikátní a určitě ji nikdy nevyměním za nic prostě. Blu blu. A jako další tu máme konečně kočičky, tyhle jsou teda z nový edice, z té nejnovější a nejsem si úplně přesně jist, jestli je tohle pes nebo kočka, ale spíš mi připomíná víc kočku a jsou to vládci východu. Dál tu máme tuhle, je to vlastně jejich dcera a hned po ní následuje tenhle kocour. Ještě mu vymýšlím jméno, ale pravděpodobně to bude David stejně jako tento psík. Prostě proč nemít více stejných jmén, že jo? A možná z nich udělám pár, ale jenom možná, on je prostě jakože týpek z obchodu a ona princezna, že jo? Ale jako nezahazuju tu možnost. Potom tady máme tuhle číču, která je z nový edice a mám ji od jednoho úžasného člověka, který pro mě strašně moc znamená. A potom tu máme koťátka, miminka, já prostě úplně naprosto miluju koťátka, jak živý, tak prostě pečopáky, že jo? Ještě je tuhle, docela jakože snáším, ta je ze západu, jo, princeznička, ale tyhle 3 prostě moji úplně favoriti miluju. A pomalu se blížíme ke konci, tohle je vlastně ještě jedno štěňátko, které bylo zapomenutý. Jmenuje se Fufu, je to teda štěně pudla a byl hrozně dlouho na mým wishlistu. Doufám, že to říkám správně. No nevadí. Potom tenhle králíček, toho už mám taky přes 8 let, možná ještě díl. A je vážně moc roztomilá. Strašně moc. Doufám, že ji někdy využiju a taky teda patří k východu, ale ještě pro ní nemám nějakou důležitější roli. Vlastně tady ty králíčky mám 4 a myslím, že by bylo hezký udělat prostě jako roční období, že jo? No. A tady to by byla zima, jako logicky. No a jako moje poslední oblíbence tady máme koloušky, srnky, laně, nebo jak tomu chcete říkat, mně to je úplně jedno. Je to teda Gerda a Ava a mám jich teda víc, ale tyhle 2 prostě pro mě strašně moc znamenají. A vlastně k ním patří ještě jedna. Tahle. Ta zatím nemá jméno, ale přemýšlím, že jí dám jméno Odette. Potom budu natáčet nějaký film a budou tam říkat Odette, pojď sem, Odette,
jako poslední ještě, tenhle kiwi, strašně ho miluju. Ano, já tady miluju všechny, no. Tohle chci zapojit do videí, sice ještě nevím jak, jenomže look at this, oh my god. No a já doufám, že jste si užili tohle video, jakože těch oblíbenců je o něco malinkato, ale jenom malinkato víc. Jenomže to už bychom tady byli vážně dlouho. Nevím jistě, jestli takovýhle videa budu ještě natáčet, ale myslím, že by se nějaký video hodilo, když natáčím jenom filmy a epizody k seriálům, jo, takže jo. Jediný video kecací mám teda ukecaná Lamalana, na to se můžete podívat, je to bonus za 4000 odběratelů, je to fakt blbost, je to starý, nevím, 2-3 roky a tak. No nic, mějte se krásně, skládejte básně a proč to říkám? Prostě čau!